Ahoj, já vás zdravím a vítám vás společně tady s Mlokem, podle kterého se samozřejmě jmenuje tato nová zbrusunová série videí s Mlokem kolem světa, kde budeme tadyhle s hráčem jménem Mlok, kterýho znáte samozřejmě i z mých streamů, budeme cestovat po mapách v Hunterovi, ve hře Hunter Call of the Wild, a budeme hledat nějaké zajímavé úlovky a budeme samozřejmě se snažit je i ulovit. No a v dnešním prvním díle mě hned Mlok při průzkumu mapy Hirschwelden narazil na nejspíše diamantového Daňka Skvrnitého, takže budeme se na něj podívat, ale nejprve ho nechám také samozřejmě vás všechny pozdravit. Je to zbrusunová série, kterou nevím, jak bude pravidelná, ale vždycky, když bude nějaké zajímavé zvíře, ať už srst zajímavá nebo cokoliv, tak se zkusíme vždycky natočit nějaký ten díl. No a doufám, že vás to bude bavit. Takže Mloku, máš slovo. Já to dělám taky, já to zdravím. No to je teda. To je teda. Dobrý. Ahoj. Tak co, jsi nervózní? Já teda docela i jo. Já trošku. Je to tvoje zásluha, tak mě veď. Tak to, přece, je to jenom Daněk. Musíme se brát jako, že to je jenom Daněk. Já vím, ale tak víš jak, jako. Hele, bůh to. Kolik máme, to je ráno, že? 6.18. Jo, jo. Takže zbrusunová, jinak chtěl bych vás upozornit, že nápad udělat tady tuto sérii jsem sice dostal já, ale z větší části Mlok mě na tenhle ten nápad přivedl, takže svým způsobem proto jsem ho chtěl i zařadit do této série, takže nebude se samozřejmě lovit jenom na jeho mapě, ale budeme jako to střídat, buď budeme na mojí nebo na jeho, podle toho, kde kdo něco uvidí, takže z toho taky samozřejmě natočíme video. A tady to u mě toho bude míň, protože já přece ty máš ty mapy všechny, já jich mám zase jako míň, já jich mám pár. No já vím, ale já myslím, zatím to, co máš, tak jako víceméně to Španělsko jsme vylovili. Tam bylo těch raritních úlovků trochu víc. Leda, že bychom někdy se pokusili na toho devítkovýho jelena, no, třeba se nám to povede. Můžu vám zkusit. A nebo na trojkovýho srnce, třeba ho tam máš. Třeba. Ale tady, když bylo tam až tady na ten kopečka, jakoby. Tady na ten. Tady bychom se rozhlídli, tady už bychom ho mohli vidět. Dobrá, tedy. Tam na 200 metrů, třeba. Tak nějak. Dobře, ty. Tak budeme doufat, že tohle, že tam bude. Že tam bude. Když tak si na něho počkáme, no. Jo. Počkej. Tak já se tady radši, abych to nekazil zbytečně, takže já. Tamhle nějaký, tamhle trojkovej. Jo. Jo, tam toho vidím. Tam někde jako předtím, když jsem ho viděl po druhý, tak byl někde v té oblasti, no. Tam je ten trojkovej. Aha. Jako nestřílel jsem ho, tak. Chtěl to dost velký odhodlání, co? No já jsem hlavně chtěl počítat na tebe. Ježiš, ale tak jako, bylo to od tebe moc hezký, já vím, že jsem o tom mluvil, jako že bychom to mohli jako začít, ale nenapadlo mě, že si vzpomeneš takhle rychle. Takže samozřejmě. A to zrovna, když jsme ráno spolu hráli, tak si zrovna jako říkal, že by si toho jako Daňka pětkovýho, diamantovýho, aby si chtěl vidět. Tak a zrovna jsem ho našel. Jo, no to vlastně říkal, jo, tenhle ten je zrovna pěkný, 119 až 172. Nevypadá špatně. Nevypadá, vyplašení, pozor. Neboj. Já tady teda toho pětkovýho zatím nevidím. Já zase nemám bohužel řechtátko. To je blbý, no, to já jsem se zase zapomněl.
Ty jsi zase zapomněl vzít pískátko, ne? A pískátko zrovna mám. Že říká, že by měl být tady, no ale to nevadí, jakože když ho budeme chvilku hledat, ono zase by to bylo, jako nebylo by to ono, kdyby jsme ho měli, našli jsme ho hned. To by to chce trošku, chvilku budeme hledat. Chvilku času to chce. Ano, přesně tak, to prostě nejde hned. No tady to očividně to jde, když já zrovna jako tady vylezu první zvíře, pětkovej do něč. Tak třeba tady budeš mít i trojkovýho srnce třeba. Kterého, no. Třeba ho někde najdem. Ale já právě ti neřeknu, kde bych ho hledal, protože... Jako můžeme samozřejmě... Ale na jiný mapě, ne? Nebo... To taky, ale na Hirši tady bychom ho mohli jako najít. Jako, ale jde o to, že nevím... Hele, tadyhle mám srnce. Ale teda samici, jenom srníci. Jak bys řekl ty. Ano. Liška a samec? Hej. Já, to bude ta šestka. Pravděpodobně. Jsi si jistý, že to bude ten mišák šestový? Já to kouknu se tam. To, kdyby na, no, kdyby, to byla devítka, kdyby to byla devítka, tak bychom měli hned nápor na další epizodu. Hele. Ne, to je ten trojkáč. Je to trojka furt. To jde si ty lopaťáku malej. Velkej teda. Ještě před 10 minutama jsi tu byl. A není možný, že já to jsem nějak vyměnil za toho trojkovýho? A byl jako na zóně nebo nebyl? Kousek od zóny, byl tady, jak byl ten trojkovej. Aha. Tak to potom jo, tak tady někde musí... Ale lišák. Líša, to by bylo dost velký překvapení, kdyby to byla legendárka, že jo? To už by to... Tak musíme hledat, no. Tady už uvidíme trošku blbě, tady už je les. Hustej, hodně hustej. Já se teda vrátím. Já ho ale nevidím nikde. Zatím teda. Byl tady na tom políčku, jak jsme teď. Tady jo. No tady je před náma, je tady to políčko. Ale viděl jsem ho tamhle na tom druhém políčku. Ještě v tom víc vpravo. Další lišák. Ty krásy, já tu mám dva lišáky, hele. No, tak jsme na lovu Daňka nebo na lovu lišek. Ujasni si to. No tak jako podle toho, co to bude, viď. Tak jako když to bude legendárka, nejdem tu pětku. No tak... Ale bude... pětka, no, jenom pětka. No tak pětka, ono... Ono aj pětka je jako docela jako už samec, jako... Už jenom, že je to samec, víš, takže... Ale ty jsi říkal, že byl někde dál, že byl. No tady jakoby, no, na tomhle svahu, nebo mini kopečku. Tady byl teda. No tady na tom políčku, no, byl. Nevím přesně kde, ale tady na tom políčku byl. Ale začetě, já to udělám jednodušejc. Já se vrátím tady zpátky na stan. A vezmi si řechtátko. Škrkátko si vem. Další vábení, zas ten samec tady vábí, ty vado, ten lišák. Řechtátko. A mám tady stopy nějaký. To kolik tam je čilo? Počkej, já se ti podívám. Kde ho mám tady? A to bude Daněk. 65 až 82, no, tak to není to on. To je to trojka, no. Čtej tady, tady mám to, teda, mám to hřeštátko. Mm-hmm. Tak ono je možný, že teprve přijde.
On chtěl, no, nějak jako tady přede mnou, na tomhle políčku, tady těch plných balíků, přicházel nějak 7:15, nebo nějak tak, myslím, okolo 7 hodiny. No tak to už jsme tady brzo asi, no. Jsme tady brzo. Ale to nevadí, tak aspoň na jednu stranu si to tady obhlídneme, co tady je. To má najdem druhýho. Tak to by bylo teda dost velký halus, ty vado, když jsme našli ještě jednoho. Další pětku. Záleží na to, odkud šel, nevíš, z kterého směru šel, jako kdyby. Ze severu. Aha. Ze severu, takže šel tady odsaď. Tady mi vábí Danice. Daniela teda. V pohodě. Každý víme, co tím myslíš. To je dobře. Teda já aspoň teda vím, co tím myslíš. Já nevím, jak teda ostatní, až to video viděj. Nerad bych totiž jako pohoršil nějaký myslivce. No to je taky pravda, zase na jednu stranu ano, je možný, že se k tomu videu dostane nějaký ten myslivec mladý, třeba čerstvej. Takže to potom ten se bude asi držet za hlavu, jako když bude slyšet místo název Daniela, tak Danice. To... Když já předem se omlouvám, když to řeknu, tak si nemůžu vzpomenout, když to... Jasně, tak. Jako. Tak, já se tady porozhlídnu. Takže říkal, že byl tady kolem 7 hodiny. Tak je... Kolik máme? Máme 7. Aha. A nechtělo by si to někam zalíst radši, jako... Protože jsme hodně vidět, tak on tady možná ani teďka nebude. Ale on by zas dával... On by zase volal, ale... I když... Oni tady ty velký úrovně vysoký moc jako nedávají o sobě moc vědět, většinou zdrhnou. Takový ty alfa samci. On bude vzhledem tomu, že nebyl jako se stádem. Nebyl, no. No, tak to on by většinou sám. No, alfa samec, no. Ale že jako... Nemůžu najít ani stopy. A docela mě začíná, já to začínám bát, že jako, jestli se mi nevyměnilo. Ono totiž, co tak vím, tak tady tyhle, no. Tady ty kapitální úlovky většinou tady bývají jenom určitou dobu, třeba já nevím, 10 minut, i když ta zóna trvá je na delší dobu, tak on tam třeba v průběhu té zóny je jenom třeba určitou dobu a zbytek doby pak odejde. Víš, pak jde někam jinam zas. A aspoň napíšu na nejmenovaný Discord. Zeptám. Tak myslím, že tam určitě by se mohl najít člověk, který bude vědět. Ale pokud já vím, pokud byl na zóně, tak tady musel vejít. Já jsem si nevzal hřechtátko, ty varodos. Dobrý, zpráva napsaná. Hm.
co dělat, když jsem ho objevil, teď bylo nějak jako 7.25 nebo 7.15. Aha, tak to je možný, že tady ještě není, jenom protože pokud šel ze severu, tak šel tadyhle někde od někud jinud. Tak musí být někde jinde. Ty, když tak se pojď kouknout na stan, patří ke stanu. Já ti utážu odkačel. Protože je možný, že on tady někde bude, ale jde o to... Mám trojku, mám tady trojkovýho jednoho. Když tak pojďte kouknout tady... Počkej. Mám tady jednu trojku, ale je na zóně. Vidím zónu. Jednu novou. Kterou teďka vytvořil tamhle ta trojka. Tak počkej, tak já tady chvilku počkám, jestli tam náhodou neuvidím, jestli nepřijde ta pětka. Máš u mě zaplíty orientační body? Počkej, nemám. Tak. Když tam je, mám označenou zónu. A já jsem tady já, na mapě. No. Tam je vlevo to jako z té levý strany šel. Jako tam směr k tobě, jakoby. Aha. Na východ šel. Jako východ. Ze severu na východ šel. Takže tady odsaď z toho severu, tady jak je... Jako by k tobě by se dalo říct. Počkej, tak... Mám tady tu trojku teda, tu vidím. Ale o to je to aspoň větší drama, jako to je aspoň, to je dobře, že toho tady nevidíme hned. To je jako na jednu stranu, říkám, na jednu stranu aspoň bude zábava. Svým způsobem. Lečka sami tam nějak ličí se na některý varuje. Liška, jo. Toho tady nevidím, tady je jenom ta trojka jedna. Chce to hledat. Mám dalšího srnce, ale samici srnu. No, to je tam na tom poli, podle mě to stejná úplně. Já vím, ale... Že byla blbě vidět, víš, že byla za stromem. A ty zase, jo, tady je ta trojka. No, tak to je teda... Já se jenom vyřídím hovor, to je rychlý hovor. Jasný. No, tak jsem tady. To bylo sakra rychlý, ty vole, ale furt ho nevidím. Babička. Bylo to něco... Tady byl takhle divně postavený strom, že jsem si chvilku myslel, že ten
strom proti mě, že proti mě stojí Daněk, nebo nějaký zvíře, že proti mě stojí. Já jsem si říkal, ty vole, fuj. Úplně ve mně hrklo, ty vole. A není možný, že by byl na jiný zóně? To je možný. A je tady někde poblížná zóna, kterou, na které mohl být. Ale tam je jenom jeden Daně, že to tam spí. A on šel asi z té zóny v odpočinku. To je možný. Tak mě napadá, že bychom zase přetočili čas zpátky na tu zónu odpočinku. Třeba on ní má do 5:30, tak třeba na 4:30. Teď je tady od 7 do 11, myslím, odpočinek, Daněk. Já tady třeba odpočinek mám 0:00 až 5:30. Myslíš, že tam, no tak to budu muset zase potřebovat tu, jak se to jmenuje, to budu noční muset potřebovat, vidění. Ano, přesně tak. A já se tady ještě, mně se to nechce věřit, že by, a já jsem ani nenašel stopy, já jsem tady našel jenom toho, tu trojku, co tady byla. Ale toho dalšího, tady ten pětkovej tady vůbec jako kdyby tady nebyl. Jako kdyby zmizel ze země. No. Prakticky, že tady nejsou právě žádný stopy, proto mě to docela jako překvapuje, že tu nejsou stopy. Ne, to mě fakt připadá, že jakoby... Jakože fakt je to se asi jako respawnul. A na menší jako hodnotu. Protože jestli se nepletu, tak tu ta trojka nebyla předtím, když jsem ho našel. Tak to teda byl těžký faul teda. To se mohlo klidně stát. Já nevím, jestli je to možný vůbec. Teď jsem se lekl, jak jsi tady šmejdil teďka kolem mě, tak jsem se lekl, ty vano. Ale ono já si myslím, jako můžeme ještě chvilku počkat. A nebo mám nápad ještě takovej, ale to už fakt je to... Je fakt poslední nápad, co bych asi měl. No. Že já přetočím čas zpátky. Na 5:30. Třeba. No. Nebo 6, nebo 7. A jeden bude čekat na zóně. A já budu, ty budeš čekat na zóně. A já budu čekat u stanu, jestli náhodou nepůjde. No dobře, no. No tak, nebo chceš hlídat u stanu? Hele, ty musíš stejně přehodit čas, takže... Ty musíš stejně přehodit čas, takže já tady budu muset zůstat. Takže vážení přátelé, taková trošičku teď tady... Fail? Ani ne tak fail, jako spíš napínavý, je to napínavý, protože... Protože nikdy nevíš, kde ho najdeš. No, právě. A já se tam k tomu stanu asi taky portnu. Ale ona totiž, jestli se nepletu, tak za mnou byly taky dálnici. Aha. Tak když teď... Počkej, já si vemu škrkátko, aspoň. Jo. Tak já se a pískátko tady... taky si vezmu. Jo. Tak já se dojdu čoutnout tady za nás, jakoby. Jestli tam náhodou není za náma, jestli nás neobelhal a nešel na jinou zónu. To se taky totiž mohlo stát, ale chlape. To se taky totiž mohlo stát. Tak se mohlo stát, že už tam není frajtla. Takže to bude trošku těžší. Trojka, hele, mám tady trojáka jednoho, zdrhá přede mnou, přímo přede mnou je tady. Mám jedničkovýho nebo dvojitovýho srnce.
jsem radši nestřílel, takže... Tady je 5 až 8 kilo ten srnec, teda... Ježiš, liška, tyjo, já jsem blbej, ty vado. Já jsem teďka... Nebo já půjdu takhle z druhé strany, já půjdu z jiné strany. Já jsem docela, teda teďka zmatený, abych pravdu řekl. Mně už jako fakt nic nenapadá, kde by mohl být, nebo... Ale on musí být na zóně, takže ta zóna, buď je ta zóna někde jinde, na které byl, to je taky možný, no. Že byl na jiné zóně, že šel z jiné zóny. Jako, ale říkám, to, co jsi mi posílal ten obrázek, tak musel jít z nějaké zóny, no. No on šel jako by tam odstanu, já jsem tam šel. Vyšel jsem jakoby z baráčku, vykouknu pětkovej daněk, dám si tam stan, vypnu hru, jestli náhodou to nebyl bug, náhodou. To nebyl bug. No, vypl jsem to a byl tam. Potom mi ta hra spadla a už tam byla trojka. Jo, tak ona tě spadla hra, tak to nevím. A nebo je to, nebo nemohl jsem ho spíš najít, nebo objevila se tam trojka. To je možný, jo, jako. 65 až 82, tady mám jednou akorát, a je tady štyrková liška akorát. Další štyrková liška, druhá. Ty tam půjdeš z druhé strany, jo? Zkusíš teda. Třeba. Ale bobky, ale to vypadá na liští. To asi jsou liští tohle. Jo. Tak já si dám návnady, na srnce, pískáček a... ...chřestidlo paroží. Hele, ale ona je zóna ještě tam vlevo. Papální taky daňku. Fakt? A další. Fakt? No, tak on tam jakoby po levé straně od tebe. Tady vedle, jak jsem já? Ne, na druhou stranu zase. Tam? Ano, tam jak teď koukáš. Aha. Tam jsou dvě zóny daňků. Tak počkej, tak on tam klidně taky může být, víš, to je no, jako... A ještě, že jsem si to všiml, ještě bychom tady 2 hodiny strávili hledání jedné zóny daňka, a potom bych to teď zapl, šel bych se tam kouknout a byl by tam. To by byl teda těžkej fail, ty vado. No, by mi bylo i líto docela. Já se tady jdu. Stopy? A to ty trojkový stopy, to jsou tohle. Ty jdeš ze mnou tady zrovna po té straně, kde jsem se koukal. Jo, teď jsem hrál na její konzoli a normálně jsem šel a zase jsem našel pětkovýho černa, co zábra. Taky teda jako docela máš kliku a velkou. A spíš tačka. On hraje na tom PlayStationu a hraje jenom na počítači. Jo, takhle. Fafínek hraje na PlayStationu. Ale very fresh bobky. Daňka. Aha, very fresh. Jo. A stopy. Tak, a teď se rozhodne. Skvělý. Trojka, tak. Tak nic. Škoda. Škoda, že ta hra spadla, no, tak to je totiž... Možný, že se despawnul.
Nebo že se respawnul na menší hodnotu. Hele, mám ho! Mám ne, ho! Ne. Mám ho! Huh. 190 metrů. Pětka, 243, 296, je tady. Jak to střelit? 190. Ty vole, to je... Ty kráso. Ten je... No, já bych ho chtěl, jako. Ten já je... Já si to vám. Ten je... Ty kráso, tak jsme ho našli, tak vidíš, tak přeci jenom... To, vidíš to? Přeci jenom. A víš, na které zóně byl? Je tady dle... já ho mám označenýho teď zrovna. Je tady u toho nejvrchnějšího pole. To, co jsi označoval ty, tak je úplně špatně. On je... Jo? No. On je tady, jak máš nácestnej bod můj. Tak je tady. Aha. No, tak jestli to celou tu dobu jako mířil blbě, jako, tak to se ti nedivím ani. Nebo či, ty kráso, já ten si je. Já myslím, že tohle pole jsem označil. Ten je teda 169 metrů, 170, já se přiblížím ještě. Ne, nikam nechoď. Mám ho? Ne, nedělej nic. Hele, to 160, teď se teda, no, tak teď si stoupnul blbě zrovna. To bych musel vědět, to bych fakt musel ty danči mít na střílení, abych věděl, kde mají srdce. On ho má níž trošku. Ten no. Je, ale ty kráso. Jako když tak při nejhorším, kdybych ho trefil blbě na to srdce, tak jdu vypnem hru. Tak vypnem okamžitě hru, no. To je jediná možnost, jak to udělat, no. A udělám ten úvod znovu, no, tak. Ty kráso. Ty zavábíš, až ti řeknu. Myslíš, že to krásný. Půjde? Podle mě zvedne hlavu. Tak zkus svábit. Nedělá nic. Já se zkusím ještě přiblížit, tyjo. A hele, zastav se, prosím. Děje si něco. Ne! Jo, dostal to dobře. Lehl. Tak nic, no. No, tak už není můj, no. Tak, ale můžu se sebrat. No to už není ulovený, to už je, to si ho seber ty, protože ten není můj. Dobrý, no, tak ho máš, super. Já to udělám. Docela jak jsem byl nervózní. Docela hodně. Tak jo, já si udělám fotku a máme to. Jo. Je tady dostal vitální orgán. No. Jo. Tak máš diamantiáka, no. Ty. Péčko. Krásno. Tak dáme. Ty udělaj fotku. Já ti uhnu trošku. Řekni, jak budeš mít fotku. Tak. Tak ten je teda. Mám sbírat, nebo ještě nemáš fotku? Mám fotky dvě. Dobrý, už můžeš. Tak mi to odpočítej. 3, 2, 1, teď. Je to tam. Vidíš to. Tak, gratulace velká, střelil jsi z ho, je to taky na obět konec konců na tvojí mapě. No, já za pomocí toho, že ty jsi mě ho vlastně teď našel, takže ti taky děkuji hodně. Tak. Takže tady máme takový hřeb dnešního dílu, diamantový Daněk. Takže tady jste mohli vidět, že v takovém zhruba duchu se ponese tato série. Ale přesto příští nějaký zajímavý druh si v příštím pokračování nejspíš střelím něco zase tentokrát já, protože... Asi určitě. Protože vzhledem tomu, že jste ho jenom viděli, jenom naspotnutýho, ale ne jako vyloženě jako sebranýho, takže... Ale protože to tady na tvojí mapě, tak v podstatě je to tvůj úlovek. I když jsem ho našel já, ale přesto
první díl teda věnuju tobě. Nechal jsem, protože je to konec konců tvoje mapa, tak také si zasloužíš nějakou tuhle. Já se tady ještě mrknu, jestli by tady nebyl nějaký srneček pěkný, když už teda jsme na tom lovu. Tak jestli tady nebude něco někde hezkýho třeba. Já třeba vím, kde by mohl být diamantový srnec, ale... To já zase ne, takže... To je tak spíš opravdu ho na, jako... O náhodě. No, jestli tam bude nebo nebude. Protože toho jednoho, toho trojkového, co jsem pokazil na jednom mulťáku, tak byl úplně někde jinde, než jsem ho střelil já, takže těžko říct, jako jestli ho budeš mít na stejném místě. Tak když to tu příští díl nevím. Jo, to je pravda, nebudeme to asi plíst sem. Takže jste tady zažili takový menší dráma s pětkovým Daňkem. Doufám, že teda aspoň máš nějaký zážitek z dnešního pokračování. Jo, jsem rád, že jsi určitě... mě taky přesně tak. Určitě bych se rád pokusil od toho srnce, který sice mám už jako tři ulovený. Hele, tady máme srnec, srnu. V tomhletom zase duchu se ponese příští díl. Asi půjdeme na ty srnce. Takže bude potřeba tuhletu mapu tady projít a zkusit si, jestli tady nebudou někde nějaký zajímavý kousky. Hele, pak určitě jeden díl chci určitě věnovat lovu lišek. Takže... To tady můžeme jít zase ke mně, protože teď víš, že já tady mám samce, lišek. Je to vidět, že jo, jako. Ale těch lišek asi na ten díl asi slovíme víc, takže aby to bylo nejenom na jeden nějaký třeba osmičku nebo devítku, ale prostě zalovíme jich asi víc. Takže abych ti to tady trošku zvýšil šanci, že se ti tady spavne třeba ta devítka jednou. Takže tobě gratuluju za samozřejmě za diamantového Daňka. Jsem samozřejmě rád, že jsem mohl vypomoct k tomu, abys měl zase dalšího diamanta. No, já jako děkuji. A taky děkuji, že jsi mě našel a děkuji, že jsi mě pozval do videa. No, tak jako samozřejmě, já jsem ti víceméně vlastně slíbil, že další vlastně diamant bude tvůj. I když to je na tvoji mapě, tak přesto jsem slovo dodržel a slib jsem splnil tak, jak to má být. Tak doufám, že příští díl se na mě usměje štěstí a najdeme toho trojkového srnce třeba, pokud tady teda ho máš. Já se teda přiznám, že co jsem tak zkoumal tu tvoji mapu na kvatru, tak tam jsem asi na jednom poli ulovil asi pět srnců. Jo, na jedním poli, jo, tam jako to bylo až hodně vysoko na mapě v tom kvatru, jak jsou tam ty pole, jenom ty osamocený, jak, no, asi čtyři nebo pět jich tam. Já na tom jednom poli bylo asi čtyři srnci, tam byly společně se samicema. Ale měli kolem 29 kg všechny, takže bohužel ani jeden nebyl víceméně nějaký prostě trošku lepší. A byl tam akorát jeden, který měl 29 až 35 akorát, ale ten měl, myslím, maximálně trophy rate 70. Takže to byl spíš taková ta nižší průměr. Takže já se ještě půjdu s dovolením mrknout. Ještě tadyhle na ten vrch. Tady protože... A nebo víš co, já se podívám tady. Tady jsem... jednou taky ulovil toho diamantového srnce právě. Tady v té lokalitě, jak jsem se teďka překýbloval, tak tam jsem jednou začínal stream a najednou na mě ze zadu pípnul ten, nebo kvíknul srnec. Já jsem nevěděl, že to je diamant. Já jsem prostě šel... Měl jsem pískátko sebou, dvakrát jsem písknul a najednou
najednou vidím přede mnou, že tam něco stojí, že se tam něco pohnulo. A teď jsem si to spotnul a najednou trojka, srnec. Tak samozřejmě, že jsem ho prsknul, nebyl na místě, nelehnutý sice na místě, ale udělal dva skoky a bylo po něm. No a samozřejmě diamant, no, takže měl 82 něco. No a to byl, myslím, jeden z těch tří, který jsem ulovil, no. Já se tady ještě mrknu, jenom tak, když už máme tu epizodu ještě rozjetou, tak ještě se tady jenom tak jako zkušebně mrknu. I kdyby tady byl, tak to necháme na příště, tak ho střílet nebudu. Tak dneska jsme totiž šli na ty daňky, jo? A... Přesně tak. Nebo na daňkách. Ano, a... přesně tak. Ale ten byl fakt pěkný, 298, ten měl hodně, jako jo, ten byl... Kolik vlastně měl po ulovení? Po ulovení, kolik měl jako ten trophy rate, kolik měl? Myslím, že... Čekej, já to tady najdu ve fotkách. Halo? No. Měl 264,80. 264 to měl hodně, ty vedu. A diamant je 250, ne? Nebo tak nějak? 251. No, tak to měl o dost víc, ty vado. To schytl zrovna tu vrchní hranici. A mám tady stopy, počkej. Mám tady stopy. A tady době to bylo 29,35. Tak to bych jako... To bych se asi zbláznil, jo. A to bys chtěl, abych tě vral furt na mulťák na moje mapy. Protože u mě... Hej, je to srnec! 24,29, škoda, to bude dvojka, to bude nějaký zlaťák. Ale jsou tady ještě jedny stopy, moment. A ty u mě si třeba na kvatru zase ulovil všechny čtyři zlatorožce diamantový. 24,29, další srnec, tady byl ještě jeden. Já zase u tebe na Laytonu jsem ulovil toho, mýho prvního diamanta. Toho bělého cacáka. No. A za to jsem hodně rád, že to byl fakt můj první diamant. No tak já jsem rád, že jsem to pro tebe udělal a navíc jsem ti to slíbil, takže víceméně... Že to měl jako teoreticky měl být tvůj, protože vlastně jsme vypli hru, ty jsi vlastně jako... Máš tady zónu, je tady zóna, 24 až 29, no, mají tady zónu odpočinku. Je to vlastně trefil blbě, takže jsme, aby to byl diamant, tak jsme museli vypnout a zapnout hru. To bylo drama tehdy. To si pamatuju, že ty jsi byl nervózní. No protože, jako, já bych, jako, nečekal, že se tam objeví, jako, že ho tam najdu. Já jsem zapl hru a najednou trojka ten vělocosák. To bylo pár minut po tím, co jsme to spustili, jako to je neskutečný, jako. No. Takže, no 24-29, no tak to bude zlaťák, no. Škoda, no, ale tak on může být někde jinde. A ještě vím, kde se ještě můžu kouknout. Takže tady sice není, ale ještě se mrknu tadyhle nahoře. Tady jsem šel. Ty třeba doslova pamatuju u toho bylo co sáka, že ty jsi byl strašně nervózní. Potom se mě zeptal, že jestli jsem nervózní, ne? A že ne, jako asi tebou to nic nedělá. Ty jsi to, no já... A já, ne. No já to nechápu, jak to může s tebou nic nedělat. Jako jsem nervózní, ale jako ne tak hodně. Jako neklepou se mi ruce nic, já si prostě řeknu, že to je jenom daněk, nebo jenom srnec. A potom to střelím. Alebo doteď mě mrzí ten legendární medvěd, ten pan černý z té mise, který mě totálně vytrolil. A totálně, prostě 22,80 je diamant, já schytám 22,70. Tak jako, víš moc dobře, že to je jako... Že jaká je to hra, že tohle tady je nějaký sběratelský předmět, hele. No. Novej. No tak aspoň jsem tady něco udělal, ale já se tady ještě teda mrknu, protože si pamatuju, že tady
právě byly ty stopy toho 29 až 35. A to bylo v mulťáku právě, tak jestli ho tady máš, tak jako... Já nevím, lovil jsi tady srnce někdy jako ve větší míře nebo ne? Ani ne. No, takže, tak ho, takže pokud jsi tady moc nalovil, tak, tady, tak ho tady asi musíš mít. Jako není to jistota, ale mohl by tady být. Jako, mohl by tady být, tyhle. No takže, vážní přátelé, tohle to je nová série s Mlokem kolem světa, jsme to nazvali společnou sérií. Nevím, jak moc pravidelný to bude, ale prostě zkrátka... A prase čtyřka! Ouuu, 121 až 151! Hej, kolik má diamant? 44. A ten má 151! Tak to můžu nechat na příště, nebo si ho střelu? Ne, to asi necháme na příště. Tak výborně, takže čtyřkový kaneček, který možná, nevím jestli bude... Potenciální diamant. Potenciální diamant to být může. Tak vidíš. Zase tam je dneska lov na prase, na pana slaninu. Hele, slaniny přede mnou. To si dělá v tom jako fakt, jo. No, ale jenom trojka. Já tady mám čtyřku a měl 151. Ale nepamatuju si tu spodní hranici, to bude až ve videu. Čety, ale to... Vábení? A tady pošlu do chlubírny, tady pana Daňka. Musíš tam nazvat Daněk tohle. Kapitální úlovek. Musíš tam napsat ze série, z naší nové série, s Mlokem kolem světa. Hunter Call of the Wild. No tak vím, kde ten vím, kde to prasátko je. Počkej, já se podívám na stopy, kde byl, kde jsem ho viděl. Ale tady někde... Jo, varovné volání tady, hele, prasátko. Je tady. Jich tady víc? Pes. Pes blbne. A já ty prasata vůbec nevidím. On kňučí, že jsou blízko, ale já jich vůbec nevidím. Ale tady já už se s tebou asi rozloučím, no teda. Jo, já jenom říkám ještě rychle, dodělám ty stopy, jenom se povám, kde ty stopy jsou, a já abych ti potom řekl, kde to je, aby jsme potom viděli. Ale tam kde si ty, tak já si to budu pamatovat, když tak. Hele, tady je, mám ho. 186 až 240, no, tak to bylo, no, ano. Tady já si to pamatuju, jo, teda. Tady, no. Nebo si můžeš udělat screenshot, když tak. Počkej, jo. Já si udělám screen tady, kde jsem ho viděl. Tak. Jezero Rittenstein. Tak, F12. Takže vážení přátelé, tímto se s vámi budu loučit. Uvidíme se u dalšího dílu. Nejspíš asi hon na prasata nebo na srnce. Uvidíme, ještě se rozhodneme s Mlokem a domluvíme, jak to uděláme. No a doufám, že se vám tenhle ten díl líbil. No a budeme se těšit s vámi u dalšího druhého dílu naší série s Mlokem kolem světa. Čau! Ahoj!